Dobrý den. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pardon. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem dopadla. Tak ještě si pak mám tu dovolenou. To trošku utěšuje. No. Jenom teda 2 hodiny zítra. No a víc třeba půl hodiny, ale... Pak už ještě vydat chvilky, protože vlka je nekdybaří. Dobrý den, veselý nádraží. Veselý nádraží. Jízdenku vystavit, děkuju. Tady bylo zavříno. Dobře, já teď vám přebírám to nádraží, jako myslíte do zastávky, jakože to chcete? Ne, veselý hlavní nádraží. To jednu stanici. Já jsem v Soběslavi. Jo, dobrý. Jste v Soběslavi, takže... Dobrý, já jsem teď vám byl už zapisem nenesený. Jste zamilované. No to kdyby jenom. Zamilovaný do práce. Tak, nebo co práci, pane. Tak se omlouvám. Já to kam. Obyčejný. 21. Stane se, no. Jo. Děkuji vám. Děkuji. Můžete tlačit. Anan, děkuji. Jasně, potřebujou si, já vím, babička taky tchyně, teď už tak ani ne, protože teď už taky nemůže moc chodit. Se vždycky těšila na pátek, až jako jí děda odveze na koupit. Jo, prostě, a děda by nastaví, protože to je jasný, ona si to všechno chce koupit, že jo, to je jasný, když jde. Děda myslel, že máme 3 věci a nedobí. Jo, jo, i když to má napsaný, ale prostě je to tak, no, ona si to dělá pro blíženka. Ten tam šel před tebou, teda ten tam šel za tebou, když jsou mě běhá, ale to jsou lidi, kteří v životě nenakupovali, jo, ten právě on, kdyby tam šel, tak on by zjistil. Já myslím, cítím to, ale to byly brzdy asi. Teď ten velká bouračka na tom padlo asi, že jo. Tam teď bude určitě, ale jenom, když myslím, aby si něco neudělal, že si řekne, že ale
jsem říkala, je to chudá. Protože vlastně, no, mě taky docela. Protože vlastně on měl, on si myslel, že to pondělí asi, jak byl ten svátek, tak ho to prostě zmátlo. Taky ho to taky říkal. Jo, že vlastně to tam je jinak po svátku a takhle taky. A on si myslel asi, že je pondělí. Bylo. A ono bylo úplně. I když ten dispatcher mu řekl, hele, to je jasný, ale myslím, že to je ten důvod právě v televizi. Koronavirus, koronavirus, koronavirus. A půjdu do kolečka, ale ty lidi jsou dobrý z toho. No, no. Pardon? Naschledanou. Naschle.